Ústecký kraj. Brána do Čech i vašich srdcí. Starají se o své zaměstnance, pečují o své okolí, přírodu, komunitu, sledují své ekonomické dopady na lokální i národní úrovni. Ústecký kraj společně s Hospodářskou a sociální radou Ústeckého kraje a Radou kvality České republiky ocenil firmy i organizace veřejného sektoru cenou hejtmana za společenskou odpovědnost. Společenská odpovědnost je závazek chovat se odpovědně, slušně ke svému okolí, a to nad rámec zákona, pomáhat v sociální oblasti, spolupracovat s komunitou v okolí dané organizace, ale třeba také chránit životní prostředí a přispívat k jeho obnově. Společensky odpovědné chování je přínosem pro rozvoj Ústeckého kraje. Je to jednak v oblasti sociální, ekonomické i environmentální, a jak jsem tak sledovala i prezentace účastníků, tak se mi líbí přístup těchto organizací hlavně třeba ke svým zaměstnancům. Letošního 6. ročníku se účastnilo 41 subjektů v 7 kategoriích. Tím číslem 41 se stáváme krajem s nejhojnější účastí v této soutěži v České republice. Takže je vidět, že skutečně máme mnoho firm, které se odpovědně chovají, a to je velmi dobře. Ocenění se udělovala v prostorách Střední odborné školy energetické a stavební, Obchodní akademie a Střední zdravotnické školy v Chomutově. Hodnotící komise ocenila prvními místy tyto nominované. V kategorii velkých podnikajících organizací nad 250 zaměstnanců akciovou společnost AGC Flat Glass Czech. Kategorii středních podnikajících organizací do 250 zaměstnanců vyhrála společnost Aperam Stainless Services and Solutions Tubes CZ. V kategorii malých podnikajících organizací do 50 zaměstnanců zvítězil fotbalový klub Teplice. Zástupci společnosti Bridge Academy CZ si přišli pro ocenění v kategorii mikropodnik. Kategorii veřejného sektoru nad 50 zaměstnanců vyhrála hostitelská střední odborná škola. Ve veřejném sektoru do 50 zaměstnanců byla vyhodnocena jako vítěz Sedmikráska Žatec. V kategorii veřejný sektor, obec s rozšířenou působností, se nejvýše umístilo statutární město Chomutov. Zvláštní cenu rady pro hodnocení získávají za počin mimořádné spolupráce firem již zmíněná společnost Aperam a také Cone Industrial koncern společně se společností Materialize.